Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u tohohle speciálního unboxingu. Dneska tady mám spoustu dopisů a balíčků od vás, za což je úplně hrozně moc rád a úplně se na ně hrozně moc těším. Podívejte, kolik jich je, takže to dneska vezmeme asi trošičku rychleji, než bychom to normálně vzali, protože jich je tolik. Každopádně děkuju vám předem za úplně každý z nich a úplně hrozně moc si toho vážím, že mi někdo z vás něco poslal. Každopádně, ještě předtím, než se do toho pustíme, bych chtěl říct jednu věc, a to tu, že kdysi v jednom z předchozích videí jsem říkal, že mi máte posílat fotky, kde máte na sobě trička, náramky nebo baťušky a já z toho udělám takovou koláž a vy jste mi to začali posílat úplně všude a je z toho úplně nehorázný zmatek. Takže prosím vás, uděláme to jinak. Já dám teď do popisku tohohle videa odkaz na facebookový příspěvek a vy mi prosím vás posílejte ty fotky do komentářů k tomu příspěvku, ať to mám na jednom místě. I když už jste mi ty fotky poslali někam jinam, tak mi prosím vás ty fotky pošlete znova a neposílejte je dvakrát, jenom jednou pod ten příspěvek a z toho příspěvku já to všechno vezmu a to. Pokud nemáte Facebook, tak mi pošlete tu fotku prosím vás na mail, je v popisku taky a nebo je na mém kanále v informacích. Každopádně jenom pro ty z vás, kteří nemají Facebook, tak mailem mi to pošlete, ale většinu z vás prosím, pošlete mi to na ten Facebook, protože tam já to budu mít úplně na jednom místě, přehledný a bude to super. Takže děkuju vám hrozně moc a posílejte fotky čehokoliv, co má na sobě moje logo a já z toho udělám jednu velkou koláž. Zároveň ještě počkám tak 2 týdny, a to do 28. února. To nevím, jestli jsou 2 týdny, každopádně počkám do 28. února, abyste měli čas, pokud jste si třeba nějakou věc objednali teďko, nebo si ji teprve chystáte objednat, tak aby vám stihla přijít a pak tu koláž udělám, takže do té doby máte čas tam posílat ty fotky. Každopádně ještě pokud byste se ptali, kde sehnat nějaký tyhle ty věci, tak na to je samozřejmě taky odkaz v popisku. Takže tak. A pustíme se do toho. Takže začneme tímhle tím speciálním dopisem, protože ten z nějakého důvodu přišel velmi pozdě a je ještě na úplně starou adresu, na kterou chodili původní dopisy, což nevím, jak se stalo, ale z nějakého důvodu přišel až teďko. Takže člověku, který to posílal, se hrozně moc omlouvám, že to tak trvalo, ale bohužel ne mojí vinou. A hrozně moc děkuju. Je tady dopis a nějaký peníze. Je tady napsáno na zmrzlinu. Takže děkuju a určitě si za to zmrzku koupím. A tady je krásný dopis, kde se píše: Ahoj Nakaši, jsi můj jeden z nejoblíbenějších youtuberů. Líbí se mi tvoje tvorba a doufám, že brzo dosáhneš 200 000 subů. Otázka, jaký máš názor na YouTube války? Byl bych rád, kdyby si toto přečetl do videa celé. Díky moc. Marek. Marku, YouTube války jsou z mýho pohledu hodně dobrý způsob, jak získat velmi snadno odběratele a ostatní věci. A rozhodně to není věc, kterou bych podporoval nebo schvaloval, ale tak funguje to asi, tak to lidi dělají, prostě na sebe jeden na druhýho hážou špínu a mají z toho prospěch oba. Takže asi tak. No a pak je tady ještě krásný obrázek smíšky. Tak to. Takže děkuju moc a díky za balíček. Omlouvám se, že to tolik trvalo, ale bohužel. Tak, zároveň pak dneska tady mám zase spoustu balíčků, který bych chtěl otevřít. Takže vám tady ukážu další z nožů, který mi přišel od chladnýchzbraní.eu a je to takovýhle krásný nožík. A je opravdu pěkný. Já se takhle otevřím. Takže ten dneska budeme používat na tyhle ty dopisy. Tak, začneme asi těmahle. Já to otevřu a hned jsem tady. Tak, tady v tom dopise je zaprvé, wow, oboustranný dopis. Ahoj Nakaši, jsi nej, jak to říkají všichni. Rád bych, kdyby si natáčel tu hru, která byla jako úplně první video. Odpověz mi prosím předem, dík, velice se mi líbilo. Slepičko Nakaši, nikdy nepřestávej, jdi dopředu. To říká tahle ta speciální slepice. Nevím, jestli tam uvidíte dobře. Tahle ta, ano. A tady je napsáno.
Nebo jestli by si natočil Trendy Deep, prosím odpověz mi. Tvá tvorba se mi líbí, jsem rád, že nejsi sprostý jako většina, tvé videa mě vždycky krásně naladí. A jinak až jsem tvůj velký fanda, ahoj. A tady na druhé straně, co vy už o něm taky víte, máme vždy tě to na kaši. Promiň, že píšu na kaši, jsem zvyklý na to slovo, když mluvím jako ho píšu normálně. Promiň za chyby. Tak, tady obrázek. Tak. Stranded Deep mám a chystal jsem se ho natočit, ale vzhledem k tomu, že ho točí už spousta lidí, nebo točila v tu dobu, tak jsem se k tomu nějak nedostal. Možná do budoucna zvážím nějakou sérii, ale zatím těch sérií mám docela dost, takže je to taková možnost do budoucna. Každopádně děkuju za dotaz a za dopis. Tady ještě něco, pochodem krásný obrázek, krásně si to nakreslil. Wow, to je úplně super tohleto, podívejte. To takhle úplně pulzuje a tady všude napsáno na kaši. Takže super, děkuju moc. Tak, další dopis. Tak, co pak tady máme? Tady máme dopis, přišlo to první třídou. Asi možná zase ze Slovenska, ano. Takže uvidíme. Tady máme... Takhle krásně vytištěný dopis, dobře? A jinak ještě promiň za to, že je to vytlačeno, ale já nemůžu hýbat rukama, protože mám takovou chorobu, ale to je jedno. Doufám, že ti to nevadí, ale chtěl bych ti říct, že jsi můj jeden z nejoblíbenějších youtuberů a líbí se mi na tobě, že nenadáváš a jsi prostě nej. A ptám se tě, jestli bude ještě kuřecí král. Mohl bys mi poradit program na točení her z tabletu? Please odepiš na tuto adresu a e-mailová adresa. Jasně, děkuju hrozně moc za dopis, vůbec nevadí, že je to vytištěný, to naopak je vůbec to není problém. Každopádně, kuřecí král, nevím, možná bych mohl pokračovat, ale nevím, jestli by to ještě lidi bavilo, když tak mi napište do komentářů, jestli by vás ještě bavil kuřecí král. Mně přišlo, že ten ohlas na to už tak trošku upadal, takže mi dejte vědět. Každopádně, program na natáčení her z tabletu, já tuším, že jsem používal Mobizen, ale používal jsem to na telefonu, takže nevím, jestli to půjde na telefonu, teoreticky by mělo, pokud máš Androida, pokud máš iOS, tak bohužel netuším, čím natáčet, ale zkus ten Mobizen, ten by měl fungovat. Jinak, tady ještě se máte kouknout na jeho kanál a je to od Michala, který má 13 let. Takže Michale, děkuju moc, měj se krásně, děkuju za dopis a fajn. Tak, tady máme další, tak a tady je, mimochodem tady je takhle krásně napsáno na kaši, a jo, to je všechno, a tady je, no dobře, to je nějaký zvláštní papír, který je takhle z obou stran nějak potištěný něčím. Každopádně, tady je napsáno, ahoj Nakaši, jsi můj nejoblíbenější youtuber, promiň za chyby, je mi ctí, že ti můžu napsat. Aha, jestli chceš, tak mi napiš na Facebook, jsem tam. Můžem si spolu zahrát Minecraft, narazil jsem na tebe u videa Nakašiho návodu Ohňostroj. Byl jsem nadšený, že jsem na tebe narazil, Ohňostroj jsem si udělal a fungoval. Bylo to super, mám rád tvoje videa, Nakaši je nej. Děkuju moc, jsem hrozně rád, že ti návod pomohl a jsem ještě radši, že tě přivedl k mému kanálu, protože tak spolu můžeme sdílet moje videa, což je úplně super a děkuju moc. Tak, jdeme na další dopis. Tak, pak je tady. Krumpáč. Tady je krumpáč, diamantový dokonce. Tak, děkuju moc, ten využiju na kopání, tak. A tady je obrázek. Tak, Nakaši Army, děkuju moc. A tady je dopis. Ahoj Nakaši, pozdrav ve videu, prosím mě a mého kamaráda a prosím neříkej jeho jméno ve videu. Díky, v obálce máš obrázky a v té velké časopis JRC. Měj se krásně a ahoj, Tom.cz a to druhé jméno nemám říkat. Dobrá, nevím proč, ale každopádně vyhovím. Asi tam k tomu dopisu ještě patří nějaká uvalka, který se možná ještě dostaneme, takže zatím děkuju moc a děkuju, obou. Tak,
Tady máme další dopis a v něm je... O, tady je to takhle krásně nadepsaný. Počkej, moment, abyste to viděli. Dopis a tak dále a tak dále. Takže, napřed dopis. Wow, wow. To je úplně krásně takhle zpracovaný, vidíte to? Ahoj Nakaši, jsi můj nejoblíbenější youtuber, děkuju moc. Máš skvělá videa, od tebe mě baví hlavně Subnautica, Raft a vlogy jako třeba unboxing. Oh, právě teďko, unboxing v unboxingu. Je super, když přijdu domů ze školy a najednou vidím na mobilu novinka z kanálu Nakaši. To mi hned zlepší náladu. Chci si koupit tričko Nakaši Army a náramek Nakaši. V obálce máš ještě vytištěné a vybarvené tvoje logo na YouTube a ručně nakreslený skin, který máš v Minecraftu. A tenhle dopis. Doufám, že z téhle obálky máš radost. Prokop, jo a je mi 11. Takže Prokope, děkuji moc na to, že je ti 11. Úplně paráda, děkuji hrozně moc. A ještě se koukneme na to logo a na ten skin, takže tohle by mělo být to logo. Tak, úplně krásný. Děkuju. A tady je ten skin, taky úplně krásný. Děkuju moc, jsi šikula, děkuju za dopis a za všechno. A mě se úplně hrozně krásně, takže děkuju moc. Tak, další. Je tenhle ten a... V něm máme tento dopis. Tak. Wow. Tady rovnou vidím takovouhle slepičku. Dobře, na to se těším. Takže. Ahoj Nakaši, jsi můj velký vzor, chci se stát také youtuberem. Mně se na tobě líbí, že nemluvíš vulgárně jako ostatní youtubeři a Nakaši natoč Stardew Valley. To už jsem točil mimochodem. Promiň za pravopis a za škrabopis. Napiš mi na Gmail. Teď je tam ten Gmail. Když mi chceš navštívit adresu radši říkat nebudu. A Nakaši slepička, chci, aby si jeden díl natočil Nakaši ze Stardew Valley. Od Honzíka. Omlouvám se, že otravuju. Vůbec neotravuješ, Honzíku. Tady máš jako motivaci slepičku. Tak, moment, já to takhle ohnu. Tak, aby nebyla vidět ta adresa. Tady vám ještě jednou pořádně ukážu tu slepičku. Děkuju moc, Honzíku. Je to od Honzíka, že ano? Vůbec neotravuješ. Děkuju hrozně moc za dopis. Pozdravuju tě. Tak, měj se krásně. Děkuju. Tak, další dopis. Tenhle ten je takový trošku naducaný, takže uvidíme. Wow, tady je věcí. OK. Ty bláho, čím začít? Dobře, tak tady u toho jsem byl trošku zmatený o tom, co to je. Každopádně tohleto velký je jakýsi scénář. Já si vám to takhle ukážu. Takže ten scénář je velmi zajímavý, já si ho přečtu potom celý. Každopádně na video ho číst nebudu. Každopádně děkuju moc, určitě si to přečtu a určitě to zní velmi zajímavě. A každopádně se dostaneme tady. Milý Nakaši, píšu ti tento dopis hned, jak jsem z maminky vymámil obálku. Prosím, nešti na video moje jméno a příjmení, Skype, Facebook, e-mail a adresu. Neboj se. Píšu to na počítači, protože bys to po mně jinak nepřečetl. A promiň, že je to na papír, který je z jedné strany už popsaný. Ale za prvé nemáme obou straně čisté papíry a za druhé neumíme tisknout obou straně. Jmenuju se. V srpnu mi bude 15 a ty jsi můj největší idol. Než jsem tě poznal, ani mě nenapadlo, že budu natáčet a teď už mám dva kanály, které jsou zatím neaktivní. Mám na tebe pár otázek. Za prvé, natáčel bys se mnou nějakou modovanou sérii? Nikdo se mnou nechce natáčet ani hrát? Pokud ano, tak mi dej vědět na blablabla. Prosím tě, pokud chceš s někým natáčet, je úplně hrozně moc spousta lidí, který by s tobou určitě ráda natáčel. Vím, že se to sice nezdá a nejspíš si oslovil zatím jenom kamarády, ale třeba na mým druhém kanále, nebo obecně na té stránce je spousta lidí, kteří začínají natáčet stejně jako ty a určitě je hrozně moc super, když na to natáčení nejsi sám, ale najdeš někoho, který taky začíná a společně vybudujete něco, co by potom mohlo být úplně zajímavý a určitě to tvýmu kanálu může dát úplně jiný a lepší směr, než kdyby si se v tom musel prodírat sám. Takže zkus oslovit někoho, kdo taky začíná a určitě nebudeš litovat. Tak, druhý dotaz. Proč když začneš natáčet novou Minecraftovou sérii, tak tu předchozí přestaneš natáčet jako například si natáčel Feed the Beast Retro, přestal si natáčet Kuřecí čaroděj. Začal si natáčet Undermine, přestal si
těsně před koncem, zbýval jeden díl do konce Feed the Beast Retro a tak dále. Je to z toho důvodu, že kuřecího čaroděje jsem teďko dlouho nenatáčel, protože mi nešel natáčet Minecraft, protože jsem teďko neinstaloval počítač. Feed the Beast Retro pořád ještě na tom pracuju, každopádně teďko jsem začal točit TechBlock Turbo, ale víceméně Feed the Beast Retro je tak nějak dotočená, považuji ji za dokončenou, každopádně pořád ještě tak nějak, když mám nějaký volný čas, tak ještě se snažím trošku dělat ty včeličky, které jsou tam jako poslední třešínka na dortu. Každopádně Feed the Beast Retro beru jako dotočenou sérii, Undermine beru jako dotočenou sérii, protože tam se měnila mapa, takže jsme víceméně tu první sérii ukončili 50. dílem, kdy jsem vám tak nějak ukázal, co všechno jsme tam vybudovali. Takže tyhle ty série jsem ukončil, pokud jsem je neukončil, tak ještě v budoucnosti mají šanci pokračovat, takže žádnou sérii jsem rozhodně ještě neukončil, takže takhle. Chceš, abych ti poslal originální hru a až bys ji dotočil, tak bys mi ji vrátil, nebo ti mám poslat kopii, která ti zůstane? Teď vůbec netuším, jak to myslíš, každopádně když už by si mi něco posílal, tak spíš radši tu kopii, ať potom tě nemrzí, že ji nemáš, kdyby si chtěl zahrát. Tak, budeš někdy na akci v Olomouci? To bohužel neumím říct přesně dopředu, každopádně pokud někdy budu mít šanci být na akci v Olomouci, tak určitě rád se tam podívám. Posílám ti taky svoji knihu, co píšu, jmenuje se Zrádné číslo 2. Aha, tak to bude toto. Omlouvám se za kvalitu té knihy, není dodělaná a psal jsem ji, když jsem nemohl na mobil a počítač na psacím stroji. Jestli chceš, můžu ti posílat postupně další stránky. PS, buď svůj a nikdy se nezměň. Tyjo, moc super, že píšeš knížku. Kdybys mi někdy chtěl poslat pokračování, tak pokud máš nějaký způsob, tak mi to třeba vyfoť a pošli na Facebook nebo na mail, protože to bude rychlejší a i myslím si lepší než platit za poštovní, protože proč platit poštovní, když to je poslat vyfocený. Tak jo, děkuju hrozně moc za dopis a vzhledem k tomu, že jsi nechtěl, aby jsi říkal tvé jméno, tak ho nebudu říkat, každopádně ty víš, kdo jsi byl a děkuju ti moc. Tak, jdeme dál. Tady je vlaštovka, taková menší, ale určitě bude lítat dobře, takže já to zkusím. Dobře, já ji potom seberu. Každopádně, tady ještě dopis, nebo obrázek, těžko říct, nebo obojí, obojí. Tak jo, začneme tímhle, kostlivec a Minecraft, dobře. Tak to, pak je tady creeper, moc krásný obrázky. Pak je tady ještě... Dobře. Pak je tady ještě toto. Akashi Minecraft. Super, děkuju. A pak je tady ještě dopis. Neukazuj moje jméno, please. Nebojte se, já většinou, když už, tak říkám jenom křestní jméno a žádný adresy, Facebooky, maily ani tak do videa nedávám právě z důvodu, aby se zachovala ta anonymita. Takže nemusíte se bát, když mi posíláte nějaký věc. Ale Akaši, rád se koukám na tvé videa a rád tě odebírám. To jsem velmi rád, děkuju. Rád se kouknu na Subnautiku a na Minecraft. Zkus natočit Farcraft 3. Far Cry. Nevím, proč tu Far Cry 3, ale Far Cry 3, ano. Far Cry 3 je super hra. A teď nevím, jestli jsem jí hrál. Určitě jsem jí hrál, jo. Jseš u mě nej a nejlepší youtuber, děkuju hrozně moc. Jméno Honza. Další. Je tu telefonní číslo a zavolej mi, please. Prosím vás, neposílejte mi telefonní čísla a volat vám taky nemůžu, protože se snažím svoje telefonní číslo zanechat soukromí a nechci, aby se potom někam dostalo. Takže neberte to osobně, ale nebudu vám volat, takže za to pardon. Každopádně děkuju Honzo hrozně moc za dopis a za obrázky, už jsou úplně super a děkuju. Tak, máme tady další balíček a ten je trošičku takový víc naducanej, takže je možná něco bude. Už se pomalu dostáváme k těm ještě větším, takže teď to bude zajímavý. Vím, že už natáčíme docela dlouho, ale tak asi nám nebude vadit, když to bude trošku delší. Dobrá, takže tady máme okay. Dopisy nebo obrázky, fajn, tak to. Takovýhle krásný obrázek, tady je napsáno na kaši je top,
Takže děkuju moc. Potom tady je dopis, kde se píše, pozor. Ahoj Nakaši, jsi můj nejoblíbenější český youtuber. Z těch videí mě nejvíc bavilo rozbalování nožů, sluchátek a mačety. Chci se zeptat, jestli si mě přidáš mezi přáteli na Facebooku, a ještě jsem ti zapomněl napsat, že i mámě se líbíš za to, protože nekřičíš, nenadáváš a jednoduše jsi normální youtuber. Toho si hrozně moc vážím a děkuju moc, takže ano, dokonce se mi stává, že mi občas i mamky nebo obecně rodiče napíšou, že oceňujou to, jakým způsobem natáčím a že nemluvím zprostě a že je to fajn, takže za to jsem úplně hrozně moc rád. Pokud se teďko na tohle video dívá nějaký rodič, tak všichni zdravím a jsem rád, že své děti necháte koukat na mé videa a obecně si toho hodně vážím, že aspoň tohle to někdo ocení, že ve videích nenadávám a tak dále. Což si myslím, že by mělo být normální, ale bohužel dneska není. Takže tak. Omlouvám se, možná jsou tam chyby. Mám 8 let. Jestli si to psal ty a je ti 8 let, tak máš úplně krásný rukopis. Takže děkuji hrozně moc. A na to, že je ti 8 let, ty bláho, i ty obrázky, wow, super. A moment, a tady jsem si teďko všimnul, že je ještě švýcarský nožík tady. Tady takhle. Takže děkuju moc za super věci. A tady jsou ještě, pozor, nějaký věci. Tady je nějaký, co to je, příběh hraček, nějaký Disney věci, ale nevím, co to je v tom, nějaký možná bonbon, karamelka. A tady jsou ještě hašlerky. Takže děkuju moc. Děkuju. Tak, další věc je tohleto. A tady jsou dvě věci. Za prvé tento dopis. Nakaši je nej. A tady je dopis. Otočit. Ani Nakaši, je mi ctí, že ti můžu napsat, prosím, omluv moje chyby. Prosím vás, vůbec se neomluvujte za chyby. Pokud to jde přečíst a pokud jde poznat, co tím člověk myslel, tak je mi to jedno. Neomluvíte se za chyby, já to neřeším. Tak, jsi můj nejoblíbenější youtuber, jestli chceš, tak mi napiš na Facebooku, jsem tam, hodně štěstí, ať se neřízneš a nějaký z tvých nožů, hodně štěstí a zdraví, promiň, že nemám obrázek, neumím kreslit. Dobře, vůbec nevadí, děkuju hrozně moc za dopis a ještě tady v balíčku jsou kaštany, děkuju. Ježišmarja, budu tlustej, vy chcete, abych byl tlustej? Tak, pak je tady tenhle ten balíček, je docela, wow, taky nějaký nabitej. A je tady krásný takovýhle YouTube button, to se mi líbí, děkuju moc. OK, pozor, hnedka ze začátku je tady propiska, není něco napsáno. Tender Schweider SRO, uděláme reklamu. Pokud se to zaostří, no tak asi neuděláme reklamu. Bohužel. Každopádně děkuju moc za propisku. Tady je nějaký rámeček a dopis. Nebo co to je? Je to dopis? Je to dopis, tak. Ahoj Nakaši, jsi můj nejoblíbenější youtuber a rozhodl jsem se, že ti něco pošlu. Poslal jsem ti balíček, abys věděl, že tě podporuji a doufám, že s YouTubem budeš pokračovat. Ocenil bych, kdybys mi napsal Facebook, teda. Do videa pozdrav mě a kámoše Vojtu a Šimona. Čau. Děkuju hrozně moc a hrozně si toho vážím. A tady je, wow, takovýhle rámeček s mým obrázkem, tohle je úplně super. A hnedka teďko si to tady dávám na stůl, takhle si to tady položím. Tak, už je to tady. Tak, a děkuju moc. Je to úplně super, hrozně si mi udělal radost. A Je to super, děkuju moc. Tak, a teď je tady, wow, tohle je nějaký velký. Dobře, tohle byste si mohli nechat na konec. A pak jsou tady ještě 3 takovýhle dopisy. Vydržíte to do konce videa? Vydržíte to? Já doufám, že ano. Tak, do tohohle z toho jsem se trošku zajímavě dostával. Každopádně,
Wow, tady je nějaký zase balíček obrázků. Mně se to tady bohužel podařilo trošku roztrhnout. Jsem nerad. Každopádně tady je krásný obrázek. Takže děkuju moc. A i ten balíček si schovám. Pak je tady ten balíček obrázků s krásnou papírovou mašlí, kterou já bohužel budu muset trošku natrhnout, abych to z toho dostal. Každopádně pokusím se to zachovat. Tak. A tady je napsáno please do videa. Nebojí se. A tady je Alina Kaši, jsi můj nejyoutuber a doufám, že dosáhneš, že dosáhneme společně 200 000 subů. Taky doufám, děkuju. Ve stejný den, kdy jsem dělal tento balík, jsem ti dal odběr. Wow, děkuju moc, děkuju, super. A ve stejný den vyšel 21. díl série 3. Subnautiky, kterému jsem dal okamžitě like od Petra. Děkuju hrozně moc, je to takhle krásně. Krásně graficky zpracovaný, nakreslený, takže wow, děkuju. Pak je tady ještě, tohle je druhý balík, který jsem ti poslal. Ten první balík měl větší úspěch, než jsem čekal. Takže nejspíš to byl taky ten balíček, co byl převázaný tomu mašlí, pokud si pamatujete z předchozího dílu. Takže děkuju moc. V tamtom balíku byl ten nůž s krokodýlem na sobě. Děkuju. Tady je tohleto. Tak, takže děkuju moc, ještě jednou. Tady je... tohle je ten artefakt ze Subnautiky. Můžu to mít takhle v ruce. Podívejte, mimozemský artefakt v ruce držím. Tak. A tady je ještě obrázek. Takovejhle. Kde jsem se slepičkou. Super. Pak je tady Chicken YouTube button na Kaši. Ano. Wow, Chicken YouTube button ještě nikdo nemá. To je úplně super. Tak. A tohle to je k tomuhle tomu, k tomu artefaktu. Takže růžový artefakt ze Subnautiky, na Kaši a slepička, vyznačuje lásku na Kašiho a slepiček. Chicken YouTube button na Kaši si zaslouží YouTube button a jaký jiný než slepičí. A tady na Kaši, jasně, tohle to je soupis toho, co všechno tady je za obrázky. Takto. Takže děkuju moc. A ještě tady je poslední věc a tou je PS, tvoje tvorba se mi líbí. I mojí mamce. Please pozdrav mě a mojí mamku do videa. Takže děkuju moc, zdravím tebe a tvojí mamku do videa. A děkuju hrozně moc za super obrázky i za to, jak si to krásně zpracoval tou mašlí a obecně za celý balíček. Děkuju hrozně moc, bylo to super a díky, díky. Tak, další balíček. Tak, pozor, tady je něco zajímavého. OK. Ale ať už je to cokoliv, na to přijdem. Pak je tady nápis na Kaši. Děkuju moc. A pak je tady ještě... Jasně, pozor. Tady je ten časopis JRC. Díky moc, to si přečtu. Super. Dobře, díky. A pak tady bylo ještě něco. Pak tady je ještě... Tenhle ten smajlík, si tam takhle místo hlavy. Tak, dobře, díky moc. Tak, další balíček, mimochodem to se stahovalo k tomu předchozímu dopisu, jak jste si mohli. Tak. Wow, a další balíček, šmania, kde začít? Tady je spousta vzkazů od spousty lidí a děkuju vám za všechny z nich. Všechny, kteří tady psali ty vzkazy, hrozně moc zdravím. A... mě úplně líto to rozbalovat takhle, jak je to hezky zabalený. Každopádně ještě jednou děkuju a uvidíme, co bude vevnitř. Tak, podíváme se dovnitř. Wow. Takže, zaprvé. Nedávaj do videa tenhle dopis. OK. Tohle dej do videa, please. Dobře, tohle to můžu dát do videa. Takže, na Kaši, jsi nejyoutuber, jsi příjemný, ten, kdo u nás na škole říká, že jsi blbý a tak dále, tak by ho rozporcoval, složil do kostičky, ať pomáhá v Minecraftu. No, zas takový brutality nejsou nutný, ale děkuju. Namaloval jsem ti pár obrázků, doufám, že se ti líbí. Jsem rád, že ti můžu poslat dopis. Prosím, udělal bys sérii na hru Need for Speed. Dlouho čekám, než nějaký Čech udělá sérii. Nejen na Zaklínače 3 divoký hon.
Už si mě omrzel, ne, už mě omrzel Minecraft, ale Subnautica je dobrá hra. Ten update je super a uděláš i pár inkubátorů. Inkubátorů? Tam jsou inkubátory? Wow, super, to se budu těšit. Každopádně děkuju za dopis a pravděpodobně tam jsou ještě nějaký obrázky, takže se na to koukneme. Tak. Wow. Docela hodně obrázků. Počínají tímhle s tím. Far Cry Primal. Wow, super. Pak je tady tenhle ten obrázek. Taky úplně krásnej. Děkuju moc. Pak je tady wow, Minecraft a spoustu mých sérií. Skválně, jestli přečtete všechny z nich. Můžete si to pozastavit mimochodem. Pak je tady The Witcher Wild Hunt. A nějaký znaky z toho. Já jsem popravdě Witcher 3 ještě nehrál, takže nevím, co to je za znaky. Každopádně určitě, kdybych ho hrál, tak tomu budu rozumět. Ale moc pěkný obrázek. A tady je Need for Speed. Takže díky moc za obrázky, jsou úplně super. A wow, děkuju za obrázky, za dopis. A i všem lidem, co se tady podepsali. Všem asi kamarádi nebo ze třídy, každopádně všechny pozdravu a děkuju moc. Tak, a je to ještě jeden poslední balíček, tenhle ten, který jsme si nechávali, protože ten je takový nejnedusanější, takže jste se na něj určitě těšili. A podíváme se, co je uvnitř. Tak, wow, dobře, hodně věcí tu je. Začneme asi s tímto, tady je další dopis. Tady je e-mail, dobře, to nebudu ukazovat. A pak jsou tady nějaký věci. Dobře, začneme s tímto. Tak. Takže. Krásně zabalený, krásně všechno pracovaný. A Alina Kaši, jsi můj nej youtuber a baví mě tvoje videa, nejvíc mě baví Subnautica a nepřestaň nikdy točit. Chci se s tebou vidět, ale to ještě nejde. S pozdravem Matěj. Matěj, díky hrozně moc. Budu doufat, že se někdy potkáme a že si popovídáme. Hrozně moc děkuju za dopis a obecně i za celý balíček. V balíčku máme spoustu věcí. Já se to takhle pokusím vydat. Jošišmeny. Chcete, abych byl tlustej? Tady je spousta bonbonů. Ježišmarja, už mi neposílejte ty věci, já pomalu nevím, co s nima, já kdybych to jedl furt, tak budu hrozně tlustej, já to bych nechtěl. Každopádně děkuju moc, tady jsou nějaký karamelky, kraví, nebo je na nich kráva, takže děkuju moc. A tady jsou nějaký ovomia, nějaký žužbonbony, ale ty je hodně dobře. No ty se těším, dobře, děkuju moc. Každopádně hrozně moc děkuju. A děkuju vám všem za všechny dopisy, balíčky, obrázky, za všechno možný. A jsem rád, že mi takhle posíláte věci, protože to je úplně super. Vždycky nejlepší je jít na tu poštu a najít tam prostě takovýhle balík těch dopisů a říkat si sakra, co v tom je. Já se hrozně těším na ten unboxing, až se dozvím, co v tom je a potom to otevírat a najít tam takovýhle krásný obrázky a dopisy a prostě se dozvědět taky něco o vás, takže to je úplně hrozně super. Hrozně moc vám za to děkuju a hrozně moc si toho vážím. Takže děkuju i za sledování tohohle z toho videa. Asi bylo trošku delší, pokusím se to trošku sestříhat, ale jak sami vidíte, bylo toho tady hromada. Každopádně mám tu ještě jednu věc a tou věcí je tahle speciální věc, která mi taky přišla zároveň, tak jsem si taky vyzvedl na poště. A je to fakt hrozně zajímavý, ale nevím, jestli byste na to chtěli udělat video. Když tak mi dejte vědět do komentářů a já se potom rozhodnu, nevím ještě, jestli o tom točit nebo ne. Každopádně je to hrozně zajímavý a aspoň mně se to líbí, takže pokud byste chtěli, abych na to natočil video, tak určitě dejte vědět do komentářů. Každopádně vám ještě jednou, ano, je to zbytečný, ale ještě jednou bych vám chtěl za tohle všechno poděkovat a hlavně za ten úmysl, že mi chcete něco poslat. Toho si vážím nejvíc. Takže jo, ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se hrozně moc krásně a ahoj.